dnešní večer. Bych jenom pana zvukaře ještě poprosil, jestli by mohl trošičku přidat klavír tady k saxofonu, trošičku klavíru, brinkky nám budete trošičku. No, přidat klavír. Praha, Vršovice a můžete klidně i zatleskat.
Aby mohl být náš ples úspěšně zahájen, poprosíme Čestnou jednotku České obce Sokolské, Sokolskou stráž, o přinesení historických praporů. A vás prosíme, povstaňte. Konkrétně vítáme sestru Evu Řidřidovou, náčelnici České obce Sokolské. A vítáme taky bratra vzdělavatele, plukovníka Michala Buriana z Chotí. A rádi bychom také bratra Buriana požádali o pár slov tady na fóriu. Bratra, poprosíme o nástup zleva. Samozřejmě může Sokolský vskočit, ale záleží na bratru. Býval to gymnasta, teď je to vzdělavatel. Gymnasta před 30 lety a 30 chvíli. Dobrý večer, sestry a bratři, dámy a pánové. Mně je velikou ctí zahájit ples Sokola Praha Vršovice. Zaznělo z úst Aničky Jakošové, že jsem vzdělavatel České obce Sokolské. Je to takové krásné staromilské, tajuplné slovo, jehož význam řada lidí si úplně neumí vysvětlit. Pořádání plesu, jako je tento, je nedílnou součástí práce vzdělavatelů. Miroslav Tržde zakládal sokolské hnutí, tak ho postavil na starořecké kaloka gáty. Krásné slovo se stává z dvou řeckých slov, kalos, krásný, a gátos, dobrý. Tou krásou Řekové mysleli krásu tělesnou, tím slovem dobrý mysleli krásu duševní. Za tu tělesnou krásu v České obce Sokolské zodpovídají odbory všestrannosti a sportu, a za tu krásu duševní právě ten náš obor vzdělavatelský. A já bych strašně rád poděkoval Aničce Jakošové, že tady dnes po celý večer bude dbát o naší krásu duševní. A těším se, že se s vámi setkám v červenci letošního roku na 17. všesokolském sletu, který bude tou největší oslavou té sokolské krásy tělesné i duševní. Takže děkuji moc za pozvání. Jsem velice rád, že zde můžu být a přeji vám všem krásný večer. Děkujeme. Nyní nám dovolte, abychom o slovo požádali starostu naší jednoty, bratra Rudolfa Douchu. Také požádám o nástup zleva a jenom upozorním, kdo máš na to 2 minuty. Vážení přátelé, já jako starosta Sokola jsme několikáté nejenom tento ples, ale všechny nebo většinu akcí, které probíhají, tak nezahajují, dělám to velice rád a jsou to jedině tyhle z těch chvilky, které jsou ve starostování hezké. Jinak je to martyrium, ale dělám to rád. Chtěl jsem vás přivítat, tak jako už bylo řečeno i já. Chtěl jsem přivítat a přivítám i
orchestr, který uvidíte, jak krásně hraje. Je to nejlepší orchestr v Praze, takže se nám podařilo sehnat to nejlepší, co může být. A chtěl bych říct, když vidím vlajku a stejnokroje Sokola, tak se vždycky vzpomenu na první stanovy Sokola, které protlačili pánové Firtyš a Fiedner. A já z nich znám jednu velmi důležitou větu, jenom připomínám, že to bylo v roce 1862 a byla tady hluboká epocha císařství a oni tam protlačili větu, že muži a ženy jsou si na půdě Sokola rovni, tykají si a říkají si bratře a nebo sestro. Předběhli tak oba dva tito pánové o 58 let, okamžik, kdy ústavou bylo ženám dáno v Československé republice právo volit. Já vám přeju hezký večer a všichni se pokuste dobít baterky, které máte sebou celý rok, protože další ples bude až 19. ledna 2025. Pěkný večer. Děkujeme. A teď vlastně, co vás dnes večer čeká. Big Band už vám byl představen, celý večer vám tady bude hrát Big Air Band, profesionální orchestr pod vedením Lenky Malé a pod taktovkou Pepy Popelky. Bohužel kvůli neočekávaným technickým záležitostem letos nezahraje cymbálová muzika Trnka, tak jak tomu bylo v loňském roce. Za toto se omlouváme a příští rok to napravíme. Co ale letos rozhodně proběhne, tak bude tombola. Tombola bude stát příjemných 40 korun, takže si prosím již jistejte 20 koruny. A abyste věděli, komu je dávat, tak teď se vám představí dvě dámy a dva pánové, úplně vzadu v sále, kteří vás budou po celý večer obcházet a právě u nich si můžete zakoupit tombolu. Bude slosována v 11 hodin. Vždy není Praha. Myslím, že tímto lidé by si zasloužili větší potlesk rozhodně, protože by budou zatlačit. Než vám ještě příjemnou zábavu, tak vám představíme ty, kteří měli na starosti přípravy letošního plesu. Jsou to již tradičně. Vít Konečný, nejvyšší hlava provozu Sokolovny a házenkář. Jaroslav Banč, předseda odboru sportu a především judista. A po mém roku samozřejmě Anička Jakušová, vzdělavatelka naší jednoty. A teď už je pouze na veliteli Sokolské stráže, bratru Matoušovi Hojnému, aby odvedl historické prapory a požádáme, abyste ho vstali. Potom necháme orchestr hrát a vás zveme na parket. Přejeme vám příjemný večer v dobré společnosti.
Thank you.
tango a následně tango vals. Přejeme vám úspěšný zážitek a vítáme tanečníka. Bienvenida. Argentinské tango z Buenos Aires, z Argentiny. Okay.
Thank you.
možná to bude klik, klik, klik. Thank you.
Milí Honzo, milá Veronko, děkuji.
130 hnědá.
vydám! Debut vydám! 77 zelená! 77 zelená! 22 zelená! 22 zelená! 151 hnědá! 151 hnědá! 151 hnědá! 197 hnědá! 47 zelená! 47 zelená! 47 zelená! 47 zelená! 72 žlutá! 72 žlutá! 35 hnědá, 35 hnědá, hnědá šadou, 35 hnědá. Je 45 hnědá, 45 hnědá, 45 hnědá, něco po kapitasu. 45 hnědá. 45 zelená. 127 žlutá. 127 žlutá. 66 zelená, taky zácnost. Thank you.
64 hnědá. 64 hnědá. Žlutá získává žlutý těm. Zvestkový můj. 191 hnědá, hnědá flaška. 191 hnědá. Remember.